a nějaký další výpřík. Takže děcka, který budou soutěžit, tak poprosím tady, abyste si stoupli. Děcka, ještě vydržte, ještě se tam snaží o přecházení látky. A... Kdybyste se měli vyfotit. Pane, my jste žili doprostřed, tak vás můžu vyfotit. A nebo víte co, otočte se, já vám to tam dávám. Otočte se, ať nevidíte. Dobrý, tak děcka, můžete. Vím, tady mají odměnu. To se nepostavíte, to napomeň. To se musíš postavit. No, dělej. Tak počkáme, co se na tady chodí. To se nedám, já jsem obráceně. Ale ta tam půjde. A jinak nějak na skaláci. Nikdo nechce rům. Halo, chcete? Počkej, my se slyšíme ruce. Tak teď nehejbat. Abych na ten prostředek moc nechodil. Ne. Držte se u kraje. Cože?